Na světě byste nenašli horskou dráhu tak divokou, aby ilustroval to, co se letos děje na akciovém trhu. To, co jsme zatím viděli, je v mnoha ohledech ničivé a rekordní. Dnešní investorský magazín nabídne letní předpověď burzovního počasí. Tržní mix doplní také úvaha o tom, jak moc může COVID-19 změnit svět investic, nebo jak moc vysoko může ještě vystoupat cena akcí Tesly. Investorský magazín se na vás řítí právě teď. Akciové trhy mají za sebou letos extrémní vývoj. Od vrcholu 19. února do 23. března ztratil americký akciový index S&P 500 34%. Od té doby ale stihl přidat přes 45% a zaznamenat největší 50-denní růst v historii. Jsme vysoko, ty ceny jsou vysoké, ale to neznamená, že musí klesat nutně. V důsledku nejistoty způsobené nemocí COVID-19 a vším, co s pandemií souvisí, se zdá, že ocenění mnoha firem stojí na vodě. Svět zítřka se totiž od současné reality nejspíš bude v mnohém lišit a koronavirus zapůsobí jako urychlovač některých trendů. Vaše investice, váš život, vaše budoucnost. Sledujete investorský magazín s Petrem Novotným. Investorský magazín začíná shrnutím toho nejdůležitějšího, co se odehrálo na trzích a v ekonomice v uplynulých dnech. Růst cen amerických akcií pokračuje. Index technologického trhu Nasdaq Composite už dokonce stanovil nový historický rekord a překonal hladinu 10 000 bodů. Index S&P 500 pak od dosažení lokálního dna v druhé polovině března zpevnil o víc než 40%. Americká centrální banka potvrdila nastavení úrokových sazeb. Fed zároveň zveřejnil novou prognózu, ve které odhadl propad ekonomiky Spojených států v letošním roce na 6,5%. Prognóza vývoje sazeb předpokládá setrvání úroků na současných úrovních minimálně do konce roku 2022. Po rychlém růstu cen ropy v posledních týdnech přijde v blízké době jejich další pokles. Kvůli nejistému oživení poptávky a růstu produkce ve Spojených státech a Libii to předpovídají analytici z Goldman Sachs. Barel ropy Brent se aktuálně obchoduje za přibližně $40. Investoři na trzích jen velmi těžko hledají paralelu s vývojem v minulosti a s hlavním analytikem Xtrade Brokers Jaroslavem Brichtou jsme probírali, co stojí za aktuálně enormně větší náladou na trzích a co čekat v letních měsících. No, bylo to jako extrémně zajímavé, asi ta diskuze během pár týdnů se propadly indexy o nějakých 35%, což se nestává každý den. Samozřejmě ty důvody jsou jednoznačné, vlastně pandemie, totální zastavení ekonomiky, to hodně lidí hodně vylekalo. Já myslím, že když se na to podíváme z nějakého jako širšího pohledu, tak klíčovou záležitostí, která vlastně ovlivnila tu aktuální situaci, je vůbec krize z roku 2009, finanční a potom 2013, 2011 dluhopisová, která vedla k tomu, že centrální banky opravdu zavedly nástroje, které v minulosti byly naprosto bezprecedentní. A tyhle ty nástroje teď v této krizi se staly nástrojemi konvenčními, to znamená, centrální banky začaly dělat všechno to, co dělali během té dřívější krize, plus ještě něco navíc, a začaly to dělat extrémně rychle. To znamená, v podstatě zabránili tomu, aby se ceny finančních aktiv nějak dramaticky propadaly, dluhopisy se stabilizovaly, akcie se stabilizovaly, ty ceny vylétly rychle nahoru. A výsledek je takový, že máme největší recesi od druhé světové války a akciové indexy v podstatě na historických maximech. Jak je to možné? Protože hodně lidí dneska si pokládá otázku, kdo nestihl nakoupit v únoru, březnu, jestli vlastně do toho rozjetého vlaku ještě má naskočit. Jestli už není pozdě. No je to prostě nová doba, jo, tady tohle. Samozřejmě, když se podívám na ty valuace historicky, nebo tak jsou vysoké. To si myslím, že bez diskuze. Pokud se podíváme na S&P 500, na to, jaké jsou momentálně predikce ziskovosti firem v S&P 500, a srovnáme to s tím indexem, tak jsme na nějakých, na rok 2020 na nějakém 40 násobku. Jo, pokud se podíváme, řekneme OK, tak 40 násobek, 2020 bude špatný rok. Pokud se podíváme na to, co se zhruba očekává 2021, tak jsme pořád na nějakém 35 násobku. V minulosti, v těch 2016, 2017, 2018 letech bylo normální něco kolem 25 násobku. Takže jsme vysoko, ty ceny jsou vysoké, ale to neznamená, že musí klesat nutně, protože v momentě, kdy centrální banky jim nedovolí dál klesat, jakože opravdu nakupují všechno, co se přestane hýbat,
tak já si nebudu představit, že ty ceny můžou zůstat na nějakých zvýšených úrovních v situaci, kdy třeba ekonomika bude dál v problémech. My můžeme mít svědky třeba nějakého toho V-shape recovery a L na indexech a L recovery v ekonomice a mě to tak může zůstat. Když se podíváš na ty poslední čísla z trhu nezaměstnanosti ve Spojených státech, co to říká? Vypadá to zase, že možná se blížíme k tomu scénáři, že to bude to Včko, nebo to bylo jenom prostě nějaký výstřel? Jak vnímáš tyto data z trhu práce? No, ta data byla hodně zajímavá. Já to vnímám ve dvou rovinách. Ta první je skutečnost, že Amerika vytvořila nějaký 2,5 milionu pracovních míst v květnu, což samo o sobě bylo velké překvapení. Uvidíme, jestli tam nebude nějaká revize ještě, ale pokud by to byla pravda, tak to je samozřejmě velmi fajn. Druhou zprávou, která už není tak fajn, je to, že americký úřad pro pracovní statistiky vydal vlastně pár dnů po tom reportu zprávu, že už v podstatě dva měsíce má v těch číslech chybu v nezaměstnanosti a že vlastně nezapočítává do toho počtu nezaměstnaných nějakých, tuším, že to bylo 4,6 milionů osob, kteří jsou na nucené dovolené, neplacené nucené dovolené. Což samozřejmě ty lidi se nevrátí do té práce. Velmi pravděpodobně velká část z nich a oni by měli podle té metodologie být spíše v tom počtu nezaměstnaných. Takže pokud bychom se bavili o tom, že se tam ty lidi znovu připočítají, tak ta nezaměstnanost je na nějakých 16%. Ale to není ještě celý ten příběh, protože ještě nějakých 6,6 milionů lidí momentálně díky koronakrizi nejsou vůbec evidováni jako pracovní síla. V pracovní síle máme lidi, kteří buď to pracují, anebo aktivně hledají práci. No, jenže 6,6 milionů lidí nepracuje, aktivně nehledá práci kvůli koronaviru, protože prostě koronavirus, bojí se a tak dále a tak dále. Oni začnou v průběhu hledat, ale oni jsou mimo tu pracovní sílu, což uměle taky snižuje míru nezaměstnanosti. A kdybychom započetli těch 4,6 nebo kolik a 6,6 k tomu číslu celkovému, tak jsme na nějakých 19%. No, takže samozřejmě spousta lidí je mimo práci, to je negativní zpráva. Někteří lidi už v práci dostávají, to je pozitivní. A teď máme nějaké překlenovací období, kdy řada lidí má stále k dispozici nějaké příjmy od americké vlády. Máme 1200 dolarů, byl jednorázový šek a potom lidi, kteří jsou mimo práci, dostávají každý týden nějakých 600 dolarů ještě podporu nezaměstnanosti. Plus týdně, 600 dolarů týdně. Plus oni mají 300 dolarů zhruba v průměru, takže 300 plus 600, 900 dolarů týdně. Krát 4, to máte za měsíc, takže spousta lidí ještě má docela dost peněz, i přestože nemá práci a ty programy běží, takže Amerika respektive ekonomika relativně to ještě dokáže zvládat, pokud se ta poptávka začne vracet, koronaviru začne ustupovat a pak se lidi začnou nějakým způsobem vracet do práce, takže ono to může dopadnout dobře, může to dopadnout špatně, všechno záleží na tom, jak bude ta situace hodně dál v hledě koronaviru a tak dále. Ty jsi byl hodně v tom makropohledu a řekni mi, proč ty akcie pořád rostou? Proč jsme viděli, že se zlomil rekord na Nasdaqu? Proč se vlastně vypadá to, že se budou atakovat ty historická maxima, která byla v únoru? No, rostou prostě proto, že na tom trhu je spousta peněz. Spousta peněz, který do toho trhu napumpovaly centrální banky skrze nákupy, řekněme, dluhopisů. Spousta firm dnes díky tomu, kolik na tu likvidity si může půjčovat, poměrně v pohodě. Byly obavy, že by mohly být nějaký defaulty kvůli tomu, že prostě se nebudou schopni půjčovat společnosti, jenže dneska Fed nakupuje jak high yield dluhopisy, tak investment grade, to znamená nakupuje úplně všechno. Takže řada firm má docela dost hotovosti na to, aby překlenula tohleto krizové období a díky tomu se ty akcie v podstatě vrátily zpět tam, kde byly, téměř zpět tam, kde byly před tou... A pak ještě přišel retail. Samozřejmě lidi se navalili na finanční trhy, začali nakupovat dip, tak jak je dobrým zvykem v posledních letech, to samozřejmě taky hraje svoji roli. Předpokládám, vidíš i u vás. Zajímalo by mě, kolik lidí třeba ty akcie nakupuje z těch podpor nezaměstnanosti a teda, třeba to taky nějaké investice jsou. Takže samozřejmě, retail má zájem, existují dobré důvody k tomu nákupu z hlediska té monetární politiky a to, že reálná ekonomika momentálně je tam, kde je, tak zjevně asi nikomu moc nezajímá. My jsme se hodně bavili o akcích, ale jsme viděli zajímavé pohyby především na ropě. I také třeba na zlatu. Když se podíváš na tyto dvě aktiva, jak je vnímáš, nebo co by si k ním řekl teď? Tak ropa na minus 40 dolarech, jako to se nestává úplně běžně. To bylo samozřejmě totální úlet, co se stalo a v tom březnu, nebo kdy to bylo. A dnes je ropa na 40, díky tomu, že se jednak vrací poptávka a hlavně díky tomu, že prostě OPEC plus snížil kapacitu, OPEC a Rusko snížili kapacitu 9,7 milionu barelů, takže se to trošku normalizuje.
Nevím, no. Pravděpodobně tam ještě nějaký prostor k růstu je, ale na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že těch kapacit, které momentálně jsou nevyužité na ropě, je obrovský objem. Takže to bude samozřejmě přirozeně nějakým způsobem limitovat nějaký další růst cen ropy, protože OPEC si nepřeje, aby americkí těžaři začali zase těžit. Takže oni jsou v tom rozkolu, kdy oni potřebují trošičku přidusit ty americké těžaře, ale taky potřebují nějaké peníze do své kasičky. Takže nějaký velký upside na ropě já osobně nevnímám. Pokud se do toho chce někdo pouštět, tak asi dává smysl jít do toho přes nějaké velké ropné těžaře, kteří prostě mají cash flow na to, aby přežili pohodě ty nízké ceny ropy a případně skoupili ještě nějaké ty krachující menší aktiva těch krachujících menších těžarů. Zlato. $1,700 jsme trošku to vysloupalo v tom roku 2019 už přes tu krizi. Samozřejmě teď zlatu hodně pomáhá ten fakt, že sazby jsou tam, kde jsou a vlády se zadlužují tak, jak se zadlužují. Takže to jsou dva fundamenty, které asi mu pomáhat budou. Zase, že by to mělo způsobit nějaký obrovský rally na zlatě v situaci, kdy teďka akcie znova rostou a všechno roste. Nevím, asi to úplně nemyslím, ale nějaký prostor k růstu si myslím tam stále ještě. Nás teď čekají letní měsíce. Jakou bys udělal předpověď burzovního počasí? Minimálně třeba do září, do podzimu. Tak pravda je, že vůbec nevím. Nestažím se nějak jako měsíc jako předpovídat, co bude za měsíc, za dva. Tam je spousta proměnných, o kterých já nemám tušení. Ale kdyby jsi mě nutil prostě a řekl, je to nahoru nebo dolů, tak bych si tipnul, že asi ještě ten růst tam nějak být může. S tím, že já jsem docela optimista, co se týče nějakého dlouhodobého vývoje na těch amerických akcích. A ne ani tak kvůli tomu samotnému fundamentu, ale kvůli tomu, že prostě vidím, co ty centrální banky dělají a ono se úplně nevyplácí dlouhodobě asi jít proti ním. Změní COVID-19 svět investic? Poslechněte si názory dvou zkušených investičních matadorů. Jana Sýkory, partnera investiční společnosti Wooten Company a Jana Hajka, portfolio manažera z fondu Top Stocks. Oba byli hosty jednoho z posledních dílů série seminářů Abeceda investora. Já si také myslím, že ano, protože řada těch modelů, které tady byly, se budou měnit. Druhá věc je teď, a to je samozřejmě mít opravdu křišťálovou kouli, ale na jednu stranu teď vidíme po intervenci centrálních bank, vlastně úroky jsou sražené vlastně na ještě více k nule nebo do záporného teritoria. A teď je to očekávání, kdy na jednu stranu člověk může říct, hele, tím, že bude natištěno tolik peněz, tak tady můžou být určité inflační tlaky. Jeden možný scénář, ale druhý scénář by byl, že vlastně díky tomu, že se obrovsky akceleruje ten digitalizační model nebo nasazení technologií, které vlastně z definice je deflační, tak se může stát, že tady prostě příštích 5, 10, 20 let budeme v období, kdy vlastně ta technologie vytlačí inflaci a můžeme být vlastně v prostředí, kdy ty nulové záporné sazby tady budou s námi poměrně dlouho. Což samozřejmě bude mít obrovský dopad i na investování, kdy vlastně, když se podívám dneska na americký trh, který je zpátky někde PE kolem, řekněme, 18-20, ale kdybychom upravili ty výsledky, které čekáme, takzvané earnings, tak to PE amerického trhu podle mě bude 23-25. A jestliže ti investoři jsou s takovýmhle malou mírou zhodnocení vlastně spokojeni, to znamená, to se ukazuje, že o jejich očekávání výnosů by byly třeba 3-4% na akcích. Tak to do jisté míry vypovídá o tom, že si myslí, že ty nízké úrokové sazby tady s námi budou poměrně dlouho. Takže z tohohle pohledu to vnímání, co je drahé, co je levné, chování investorů, si myslím, že může čekat pěkná revoluce. Já teda musím říct, že zase to je moje historická zkušenost za těch 25 let a skoro po každé krizi jsem vždycky slyšel, že jako bude to vypadat jinak, výnosy budou menší a ono se vždycky ukazuje, že vlastně samozřejmě ta krize něco ukončí starého, ale zase dá prostor spoustě novým věcím. Jo, a úplně stejně jak po finanční krizi, my jsme si vlastně nedokázali představit, že by mohlo přijít 10 let jako takovéhohle býčího trhu, který jako byl tažený spousta zajímavýma trendama, ať už jsme zmiňovali tady ty biotechnologie nebo digitalizaci. Tak myslím si, že ten svět bude pokračovat podobně dále. Jako samozřejmě ta volatilita k tomu patří. V tomhletom zase to byla úplně nová zkušenost. Já si myslím, že to je jako vlastně na těch finančních krizích to nejhorší, že člověk nikdy neví, odkud to přijde, protože aby se něco takového odehrálo, tak vždycky to musí
já nevím, 95% lidí tady na té planetě překvapit, aby vlastně přišla tahle ta rána. Nejnovější údaje o míře nezaměstnanosti v Řecku, Španělsku, Portugalsku, Irsku a Itálii jsou stále hluboce pod 10letým průměrem. A zatím se drží i Česká republika. V květnu u nás bylo 3,6% nezaměstnaných. Při finanční krizi v letech 2008 a 2009 nezaměstnanost stoupla na 8%. Rychlý růst nad dlouhodobé průměry ale hlásí Německo, Turecko, Británie, Indie a samozřejmě ostře sledované Spojené státy. A trh je v současnosti opravdu hodně zvrácený. Investoři při výběru akcí v podstatě ignorují principy fundamentální analýzy. Akcie firem se slabými rozvahami překonávají akcie společností se silnými bilancemi a v poslední době zaznamenaly největší relativní zisky od roku 2009. A kvalita dnes prostě nehraje roli. Otázkou je, kdy se to změní. Nárůst napětí mezi Spojenými státy a Čínou od nástupu prezidenta Donalda Trumpa do úřadu byl obchodníky do značné míry vnímán negativně. A titulky oznamující nové tarify nebo jiné protekcionistické kroky znervozňovaly trhy. Světové i americké akcie ale i tak posouvaly rekordy. Rivalita Washingtonu a Pekingu by ale mohla nakonec přinést investorům hodně výhod. Silnější růst produktivity může zvýšit návratnost různých tříd investic. Přesměrování dodavatelských řetězců a vytváření domácích dodavatelů kritických technologií je pak pravděpodobné jak v Americe, tak v Číně, říkají analytici z Bank of America Merrill Lynch. Známý americký miliardář a investor Ron Barron v rozhovoru pro zpravodajskou televizi CNBC uvedl, že akcie Tesly by v příštích 5 let mohly pokořit hodnotu $3,000. Chtěl bych získat víc peněz na to, abych mohl nakupovat víc akcí Tesly. Řekl Barron o firmě, která se aktuálně obchoduje na historických maximech. Doba, kdy se firma snažila rozšiřovat výrobní kapacity a potřebovala získávat velké množství kapitálu, skončila. Dnes může Tesla dobře škálovat výrobu a dodávat na trh stovky tisíc aut ročně. Má náskok v oblasti efektivity baterií a navíc má tak silnou značku, že nemusí dávat ani dolar do reklamy. V týdnu také určitě zavítejte na naše facebookové stránky, kde si můžete zasoutěžit o pozvání na pivo z redakcí investičního webu. Teď už je ale nejvyšší čas prolistovat burzovní kalendář na nový obchodní týden. Hospodářské výsledky firem v současnosti s trhy nehýbou, mohou ale ukázat na kondici nejen jednotlivých firem, ale celých sektorů. V Americe budou proto sledované údaje od firem jako Oracle, ve stavebnictví od společnosti Lennar, v rámci maloobchodu zaujme síť supermarketů Kroger nebo autobazaru CarMax. V rámci makrodat budou investoři z kraje týdne hodnotit čínské maloobchodní tržby a průmyslovou výrobu a také obchodní bilanci Jižní Koreje. V Evropě zaujme italská inflace a obchodní bilance zemí eurozóny. Ve Spojených státech vyjde jen index aktivity v oblasti New Yorku. V úterý rozhodne o měnové politice japonská centrální banka. Německo oznámí inflaci a hlavně index ekonomické nálady CEF. Největší pozornost si ale vyslouží maloobchodní tržby a průmyslová výroba v Americe. Ve středu bude sledovaná japonská obchodní bilance, britská a evropská inflace a také registrace aut v jednotlivých evropských zemích. Ze Spojených států v půlce týdne dorazí jen údaje o zahájené výstavbě. Ve čtvrtek Itálie odhalí svou obchodní bilanci. Sledovanější ale bude zasedání britské centrální banky, která by mohla navýšit program odkupu aktiv. Na konci týdne se dozvíme, jak se vyvíjel britský maloobchod, výrobní ceny v Německu a běžný účet v Evropě i Americe. Menší pozornost pak bude věnovaná ruským a kanadským maloobchodním tržbám. A to je z pořadu, kde se potkávají velcí burzovní hráči s drobnými investory všechno. Za týden se na vás budu těšit s čerstvými tržními tématy. Naschledanou.